Dobrý den. Já tady budu mít takové archeologické okénko malé, protože budu mluvit o IPv4 na IPv6 semináři. Takže popíšu vám jakou situaci, co jsem řešil, jak jsem se k tomu dostal. Kromě toho, že pracuji na univerzitě, tak ještě pracuji u jednoho ISPka, který kdysi kupoval jiného ISPka, potom byl koupen dalším ISPkem. Takže každý z nich používal IPv4 i IPv6, jeden z nich. Další věc, která tam byla, že všichni tam řešili nedostatek IPv4 adres. Nepřišli do toho internetu včas, takže těch adres neměli tolik jako třeba univerzita. A tím pádem byli nuceni k tomu používat nějaký CGNAT a nějaký privátní adresy podle nějakého RFC 1918, o kterém vám taky potom něco řeknu. A u jednoho z nich, nebo u toho nového vlastníka, tak IPv6 tam v podstatě existoval někde možná v hlubinách korporátu toho nového vlastníka a nějaký reálný nasazení tam pořádně není. Tak, nejdřív vám něco řeknu o tom, co to IPv4 je. Protože jsme na IPv6 semináři, tak to už asi nemusíte vědět nutně. Tak, začalo to oficiálně v nějaký papírový podobě v nějakým Internet Experiment Note 41 z někde v roku 1978. Finální specifikace v RFC 791 v roce 1981. Původně to vycházelo z nějakého TCP, kde se bavíme se o začátku toho nápadu někde kolem roku 1974. Existovaly potom nějaké sítě Autodyn, potom z toho ARPANET a tak dále, kde to potom mělo první nasazení v roce 1983. Tak, první zpráva o tom, že těch adres je málo, je napsaná v RFC 1338 z roce 1992. Tam se řešily problémy toho, že dřív neexistovaly ty masky, existovaly tam třídy sítí, možná si pamětníci pamatují A, B, C z těch unicastů. A tím, jakým číslem začínala ta IP adresa, tak bylo daný, kolik těch adres v té dané síti je. Takže začal se řešit problém toho, že těch tříd B, ta maska /16, nebo v tom IPv4 světě 255.255.00, v tom zápisu, tak těm z těch sítí ubývalo poměrně dost a potom v tom RFC 1519 z roce 1993, tam k tomu byly i data, jak krásně byly vidět exponenciály, jak ty adresy docházejí. Už tam bylo napsané v tom 1519, že se předpokládá, že za pár let ty adresy dojdou. Jo, bavíme se o roce 1993. V roce 1994 přišla potom druhá část toho řešení. Ta první část bylo to, že se teda zrušily ty třídy těch adres. Tak v tom roce 1994 potom přišel NAT. Což je věc, která byla už tam označena jako krátkodobé řešení, aby se zabránilo tomu, aby ty adresy došly. A bylo tam taky nastíněné, co je to dlouhodobé řešení. To znamená přejít na nějaký jiný protokol, který bude mít ty adresy delší. Takže tady se bavíme o roce 1994. Ten první návrh NATu používal to, že se dali znova používat ty veřejné adresy v těch privátních sítích, akorát, že v momentě, když tam člověk použil veřejnou adresu, tak se zamaskoval část toho internetu. Takže v roce 1996 přišly potom privátní adresy. No, to známe RFC 1918. No a pak tady máme další datum, a to je v roce 2019, kdy došly RIPu ty adresy. Ten čas jsem našel v nějaký zprávě, tak nevím, jestli je úplně přesný. Tak, tady si něco řekneme o těch privátních IPv4 adresách. Je to něco v podstatě jako ULA, akorát, že to není úplně unikátní. Jo, ULA všichni znáte, to fungovalo, to je nějaký předchůdce, kdy ty adresy tím, že nejsou unikátní, tak je potom může používat každý uvnitř jeho sítě, což funguje dobře, dokud se nepokusíte sloučit dvě sítě, které ty adresy používají. Takže za začátku ty adresy byly to 10/8, 172.16/12, ta se používala asi tak nejmíň,
a potom v, typicky v domácí síti se používají adresy 192.168.16. V roce 2012 ještě potom přišlo na to, že můžou kolidovat ty adresy v domácí síti a v adrese, adresní rozsah toho operátora, který používá uvnitř. Takže se potom ještě přidal další blok a to je 100.64.10. Jo, ten slouží pro ten CGNAT. Tak, problém u toho nasazení, ke kterému jsem se dostal, je, že všechny ty rozsahy se v těchto sítích používají. Takže se tam v tom prvním kroku hledali nějaký rozsahy, které se nepoužívají u dvou operátorů. Tak se tam potom nějaký lomeno 16 někde našlo. A tam se potom do toho začísloval nějaká management síť, která potom měla šahat do těch operátorů, do jejich zařízení. Tak, tady to udělám trošku interaktivnějc. Tohle to byl problém, který jsme řešili. Máme počítač v nějakém managementu a máme dvě sítě, které každá používá 10/8. No, těch adres tam bylo víc, jak jsem říkal, ale tak se to ukážeme jenom na jednom rozsahu. Tak, jaký by vás napadlo řešení? Jo, píše se rok 1996 a máme k dispozici tyhle ty adresy a jak bychom to v IPv4 světě vyřešili? Dobrá, přidáme NAT. Jo, můžeme zanatovat část té jedné sítě do nějakého menšího rozsahu a tam si můžeme vybrat ty adresy, k kterým budeme přistupovat. Jo, fungovat to bude, ale co když těch počítačů budeme mít víc, ze kterých budeme chtít přistupovat někam a když tam budeme mít DNS? Jo, v tu chvíli pro jednu část té sítě jsou ty desítkové adresy na jedné straně a pro tu druhou část sítě, tak tam najednou máme adresy 172.16. Takže máme split view v DNS a musíme jedním klientům odpovídat nějakým způsobem a jiným klientům odpovídat jiným způsobem. Jo, stejně tak, co kdy budeme potom přistupovat k nějakým jiným serverům a budeme chtít ty servery, ke kterým přistupujeme, nebo ty počítače, zařízení, na té pravé straně chtít měnit. Takže musíme dynamicky měnit pravidla toho překladu a zároveň musíme dynamicky měnit záznamy v DNS. Jo, pro tu jednu stranu. No a co když budeme chtít iniciovat spojení zprava doleva? No tak dalšení, přidáme další NAT. Jo, a najednou máme ty překlady dva. Pro jedny klienty překládáme jedním způsobem, pro druhé klienty překládáme na jiný rozsahy. Jo, a zase nejsme s těma rozsahama schopni pokrýt celý ten adresní rozsah. Zase si jen můžeme vybírat, k čemu chceme přistupovat. A zase nějaký dynamicky musíme ty pravidla spravovat. Což není vůbec hezký. Nějaký jiný řešení, jak takovouhle věc vyřešit? Můžeme přeadresovat. To je taky hromada práce a je to na protokolu, který očekávám, že by v roce 32 už nemusel být. Takže další řešení, který bychom mohli mít. Můžeme použít třeba VPN, ale pak nejsme připojení do obou sítí zároveň. Jo, takže můžeme pro ty stroje, ze kterých chceme dělat ten management a chceme přistupovat do těch jednotlivých sítí, udělat dva VPN koncentrátory nebo v jednom VPN koncentrátoru více skupin, ale vždycky jsme připojeni jenom ty jedný. Takže potřebuji pracovat se dvouma zařízeníma, které jsou ve dvou různých sítích, tak se vedle sebe může dát dva počítače, jeden může být připojený tam a druhý může být připojený tam. Přesně tak. Jo? Jakmile je více těch sítí, tak tím pádem mi narůstají tyhle skupiny a to, kam všude musím být připojený. No, můžu si udělat pravidla více routovacích tabulek, udělat source-based routing a tak dále. Jo, zase si musím si vybírat. Jo, takže jednoduché řešení v IPv4, které by to pokrylo všechno,
tak není. No, takže, co víme, že je dlouhodobé řešení IPv4 problémů? Přejít na protokol, který má používat delší adresy. Je to napsané už v tom RFCčku k tomu NATu. Jo, víme to od roku 1994, je to potřeba. Jo, takže máme, to myslím, že je to někde z prosince, ale to, tak můžeme si potom dát výročí oslavu. Tak, takže jaké to řešení je? V roce 1995 začalo první RFCčko k IPv6, takže už od roku 1995 víme, jakým způsobem by se mělo postupovat k tomu, aby jsme měli ten protokol s dalšíma adresama. V roce 1998 pak se bavíme o nějaký specifikaci, která je v podstatě finální. Jo, v roce 2017 potom standardizovaný, aby to byl internet standard, aby tam nebyly eraty a další věci. Takže problém je v tom, že my jsme se té čtyřky chtěli zbavit, ale ona není ještě tak úplně mrtvá. V tom filmu, v tom Monty Pythonu to vyřešili velmi jednoduše, elegantně, ale tady to vyřešit nemůžeme. Takže potřebujeme ještě jednu věc, a to je NAT 64. O tom jsme se tady slyšeli asi několikrát už. A tady se bavíme o řešení z roku 2011. RFC 61.46. Tak. Když použijeme NAT 64 se specifickým prefixem pro toho operátora, ne s tím 64FF9B, tak potom můžeme udělat to, že to nevyužijeme k tomu, aby jsme přistupovali do IPv4 internetu, ale k tomu, aby jsme přistupovali do jakékoliv IPv4 sítě. To znamená, já těch NAT 64 v té síti můžu mít víc. U každého toho operátora můžu mít svůj vlastní NAT 64. A pak přistupuju k těm počítačům standardně tím, že tam dám ten prefix a zapíšu tam tu IPv4 adresu, tak jak bych byl zvyklý normálně. Jo, protože jsme se taky bavili tady o tom, že ty adresy se tam dekadicky zapsat dají. Takže využiju toho, že můžu překládat mezi těma protokolama, že se dá přímo napsat do té IPv6 adresy. Nenastane kolize, protože používám svůj vlastní prefix, který si spravuju sám. A čím víc vlastně mám tu IPv6 nasazenou v té síti, tím méně používám ten překlad. Takže finálně by mi ten překlad měl z té sítě nakonec zmizet. Jo, když budu mít ideální síť, kde všechny zařízení na šestce budou a budou ji podporovat. Tak. A potřebuji v tom DNS jenom jedno view, a to globální. No, mám tam čtyráčkový záznamy a můžu i na ty stroje, které jsou jenom na IPv4, tak zároveň na ně můžu přistupovat pomocí toho čtyráčkového záznamu po IPv6, protože se to na tu IPv4 přeloží. Jo, a ten překlad nemusím spravovat, což je pro mě jako ajťáka, jako síťaře výhoda. Míň práce. Takže takhle by to potom fungovalo pro dvě sítě. Jo, mám samostatný ty dvě sítě, které používají ty kolizní rozsahy, mám tam ty dva naty. Ty prefixy bych zvolil asi trošku jiný, protože nejsou neutrální pro checksum, ale tady to máte jenom názorně, jak by to mělo, by to mohlo fungovat. Nebo jak nám to funguje už. Takže, jak je v té síti udělané, každá ta síť má vlastní virtuál, na tom virtuálu běží Joule, ten dělá ten překlad, ten na 64. Je tam ještě ukončený gretunel se čtyřkou, mohlo by tam být čtyřka v šestce, těch tunelů by tam mohlo být víc typů, tehdy jsme to rozchodili na gre. Je to v síti, která udělá, šifrování tam nemusí být a tak dále. Každý ten operátor má vyčleněný vlastní ten prefix z toho rozsahu pro ten na 64 a je tam povolený vlastně přístup z té sítě toho managementu nebo obecně těch lidí, kteří pro toho operátora pracují. A technici potom mají zvlášť ještě udělanou skupinu, teda tý VPN, kde se tam fakt jako můžou připojit, aby tu konektivitu čtyřkovou měli nativní do té sítě.
Je to z toho důvodu, protože antény od Summit Development mají software, kam se dá napsat jenom IPv4 adresa, protože používá jenom IPv4 socket. Takže kvůli tomu s tím zařízením, to byl hlavní důvod, proč jsme dělali potom tu opičárnu s tím, že jsme dělali ty skupiny VPN-kový, aby jsme ten s tím softwarem tam dostali. Na tom koncentrátoru potom musí běžet source-based routing, podle toho, kterou adresu dostane, čtyřkovou, tak podle toho v tom spadne do správné routovací tabulky a pošle se to správným tunelem. Když potom přijde odpověď, zase přišlo to z tunelu, tak se to použije správná routovací tabulka a to routování zajištěný tímhle svým způsobem. Tak. O tomhle tom jsem mluvil v rychlé vsuvce v roce 2021 na tomhle tom semináři. Od té doby tam proběhla další akvizice a tentokrát, že celá ta skupina operátorů byla prodaná jinému operátorovi. Takže se zase řešil, jakým způsobem to udělat, jak to sloučit. Naštěstí tato věc je vymyšlená tak, že přežila tuto akvizici. Takže zase řešili tam, jakým způsobem to udělat, přišli s tím NATem, že by se to překládalo, ale jak jste viděl vlastně z těch přednášky, tak tam jsou určitý problémy, takže zase jim nezbylo nic jiného, než uznat, že tenhle to řešení je asi jediný rozumný, jak to udělat. Protože potom koupí dalšího operátora tam, a zase by se řešil ten samý problém pořád dokola. Tohle škáluje přece jenom něco líp. Tak. Takže zhodnocení teda, bylo to správně, rozhodně ano. Pokud se té IPv4 z té sítě nemůžete zbavit, tak v takovém případě vám asi nezbyde nic jiného, co by dalo méně práce než tohleto. Tak, závěrem, co říct, dlouhodobým řešením pro IPv4 problémy je IPv4 nepoužívat, používat IPv6. To na 44, ten původní NAT, tak už v něm, v tom návrhu bylo napsané, že je to krátkodobé, jenom krátkodobé řešení. Krátkodobě to řešíme 30 let. Tady potom aspoň vidíte, jak dlouhá krátká doba. Tak. Alternativou k tomu řešení může být to, že to přečíslujete. Pak máte samozřejmě nativní konektivitu. Problém je v momentě, když uděláte další akvizici, připojíte další síť, tak zase musíte přečíslovat tu další síť, hrozí tam potom věci, že vám něco rozbijete a tak dále. Takže si chcete tu práci možnou ušetřit. Takže pokud si chcete ušetřit práci, používejte IPv6. Tak bohužel teda IPv4 tady s náma ještě je a nějakou dobu tady asi bude. Takže vám tímto děkuji za pozornost. Díky. Máme teda spoustu času na dotazy, tak já s dovolením začnu svým vlastním. Nebylo by taky řešení použít veřejné IPv4 adresy? Tak samozřejmě, pokud člověk ty veřejné IPv4 adresy má, může si je koupit. Tak... Ale zase tady jsme u toho, pokud je ještě nemá, tak je musí koupit a něco to stojí. A pak mám ještě teda podobný dotaz. Mě by zajímalo, jestli při tomhletom zprovoznění vlastně, že ten management je přístupný přes ty IPv6 adresy, přes ten NAT64, to znamená, že tam je vlastně, nebo spíš SIIT, tedy přesněji, že tam teda v DNS jsou 4A záznamy pro ten překlad. Mě by zajímalo, jestli ta síť, protože pravděpodobně jako roste, tak jestli roste takovým způsobem, že tam přibývají nová IPv4 a zařízení uvnitř té desítkové sítě, anebo jestli třeba ta nová zařízení přibývají v nějaké nativní šestkové konektivitě, která by tam teoreticky mohla taky být. Oni asi oboje, protože ty zařízení, když připojí další zařízení, tak pořád ty operátoři fungují tak nějak odděleně, takže sami si pořád přidávají někam nějaké zařízení. Řeší se to, že je to řešení vlastně tím, že tam je ten na 64. Když já něco připoju, tak to připoju i s šestkou, takže tam potom je samozřejmě i nativní. Co k tomu ještě zmíním, že ono tam není jenom u té V4 strany té sítě, není jenom jedna IP adresa.
protože tam jsou různé skupiny lidí, kteří mají mít přístupy nebo nemají mít přístupy, takže tam těch adres na straně IPv4, těch privátních adres, na kterých se překládá, je víc. A tím je oddělený potom role těch lidí. Překládá se to na základě zdrojové šestkové adresy, teda předpokládám. Přesně tak. Mhm. Dobře, zeptám se, jestli tady máme v sále nějaký dotaz. Nevidím, tak se podíváme na Slido. Adam Kleš se ptá, neřeší tohle větší firmy tím, že používají nějaké DOD adresy nebo 240 a prostě to nikam dál neoznamují, to podle BCP filtrují, firewallují, aby to nešlo ven dovnitř? Můžou to takhle částečně řešit. Problém je, že ty zařízení se k těmhle svým speciálním adresám můžou chovat jinak. Takže můžou být zařízení, které vám s takovou adresou nebudou pracovat. Pak je tady komentář od AM jednotka dočasnosti jeden furt, to známe. Ano. Je tady otázka, jestli jste nedělali původně pro Cerberus, respektive Inogi, implementace je mi nějaká povědomá. No, já jsem s nima o tom nemluvil, že tady budu o tom mluvit, ale takže to nepotvrdím ani nevyvrátím. Dobře, díky. Není u ISP nějaká technologická obnova, která by pomohla, že již něco nemusím řešit? Obnova samozřejmě probíhá. Otázka je, jak moc tyhle ty požadavky do toho promlouvají, do toho výběru. Jasně, no. Navíc pokud to jsou L2 zařízení, jako třeba ty antény, které asi fungují. A dokud fungují a přinášejí data, tak tam zůstanou. To je klasický problém těchto věcí. A pak, když se to konečně obnoví, to znám z vlastní zkušenosti, tak se stejně koupí něco nového, co je zase IPv4 only. Doufejme, že ne, ale může to nastat samozřejmě. Tak, ještě se zeptám, jestli se tady neobjevil nějaký dotaz publiku. No, a pokud ne, tak teda děkuji moc, Martin Huněk. No, já když tak tím, že máme ještě čas. Tak já ještě zmíním pár takových drobností. Minulý rok jsem mluvil o tom, že na Androidu se objeví DHCP Prefix Delegation. Tak to vypadá, že se každou chvíli schválejí ty poslední standardy, takže to tady opravdu bude. Takže pokud plánujete adresovat nějakou novou síť, tak počítejte s tím, že ten klient může chtít /64. Takže při těch adresních plánech s tím počítejte. Tím pádem to je i prosba pro Liry. Pokud chcete nějaký organizaci přidat třeba /48, protože taková standardní alokace, tak je nedávejte hned vedle sebe. Protože buď to už je umožněno, nebo bude umožněno těm organizacím dávat větší přídělek než /48, i když to není LIR. Takže počítejte s tím, že ty rozsahy oni budou chtít zvětšit. Jo, já jsem se tak dostal na univerzitě do drobného problému, protože tam máme /48 a vedle jsou už další sítě. Takže tam už nemůžu použít ani na jednu, ani na druhou stranu, zase nemůžu rozšířit. Takže potom budu muset eventuálně požádat další rozsahy. Takže pokud si děláte adresní plán, tak nedávejte ty sítě ani hosty vedle sebe. Vždycky tam počítejte s tím, abyste tam, dějte to třeba půlením intervalu, že prvnímu dáte nulu, dalšímu dáte osmičku, čtyřku, Ačko a takhle postupně, protože potom ten prostor na ten růst tam je. No, takže to by byl takový drobný apel. Pak ještě drobný postřeh, který jsem zjistil při práci teďka někde zase jinde s Mikrotikem, má takovou zajímavou vlastnost a to není opravení v nejnovějším firmwareu a to je to, že v momentě, když mu pošlete router solicitation, tak on vám to neodpoví. Takže tam musíte mít krátké intervaly, aby vám ta síť se nakonfigurovala nějakým rozumným čase. Pokud tam budete mít 10 minut, tak ten klient může být 10 minut bez IPv6 konektivity. Taková nepříjemná vlastnost. Tak tam vidím dotaz. Já jsem se chtěl zeptat, o jak velké alokaci se teda uvažuje, že by bylo jako doporučení, kdyby to teda mělo být jako kratší ten prefix než těch /48? Já si myslím, že to půjde až do, a to je spíš otázka na RIPE, než na operátor nebo na Lira, ale mělo by to být podle toho, jak ta sítě je velká.
a musím uvažovat, kolik tak těch adres bude potřeba, a to musí už ta síť být schopná říct. Já třeba vím, že univerzitu tam má /48, což znamená těch /64, tak já tam udělám 65536 s nějakým, kdybych tam neměl žádný použitý. Jo, samozřejmě tam nějaký použitý jsou. Jo, a tím pádem jsem ve stejném stavu jako u IPv4, protože u IPv4 mám /16, se kterým můžu pracovat, takže jsem vlastně ve stejném stavu, jako jsem u IPv4, z hlediska použití adres. Jo, takže vím, že těch adres, pokud teďka si vystačím ještě s veřejnýma IPv4 adresama, tak mi to bude nějakou dobu ještě stačit. Jo, ale asi nejspíš v nejbližší době budu potřebovat do další 48. Takže už se bavíme o 47. Dobře, díky. Já bych ještě jenom doplnil, jsi správně řekl, to je otázka na RIPE. A je to jeden z těch malých případů, kde je správně RIPE a není správně RIPE NCC, protože většinou ty lidi tohle to zaměňují. Takže já jsem pracuji ve společnosti, která se jmenuje RIPE NCC, a my jsme jenom sekretariát, to znamená, my děláme to, co nám komunita řekne, že máme dělat. Konkrétně ta komunita, která tohle to určuje, se jmenuje Address Policy Working Group z komunity RIPE, a výhoda komunity RIPE je v tom, že ta nemá žádné členství, takže každý z vás, jak tady sedíte, tak má tam svůj hlas a funguje na principu konsenzu, takže pokud máte nějaký názor, já se domnívám, že tam žádný diskuze na tohle téma ještě se neotevřela, ale pokud tomu máte nějaký vstup, tak prostě ten správný kanál je e-mailová konference Address Policy Working Group. Díky. Rád bych se říct, já mám dotaz jenom tady k tomu, to se bavíme o PI adresách šestkových, že, protože jako LIR můžu přidělit organizaci víc než /48 v rámci PI adres. No, teďka nevím, jaký jsou aktuální ty pravidla. Když jsem poprvé dělal nějaký přidělej, tak vlastně u objektu typu assigned bylo možné bez povolení, nějakého zvláštního povolení, dávat jenom /48, když se bavíme o RIPE databázi. No, mohl jsem těch přidělů udělat víc, teoreticky, ale i to tam bylo zakázané. V jakém stavu je to teďka? Tohle se trošku rozvolnilo, v tuhle chvíli je možné dávat i kratší příděl než 48 bez jakýchkoliv dodatečních dotazů. Takže ano, v zásadě to je možné už teďka, pokud někdo se... Jo, ale u toho PI, tak tam je problém. Tam jakákoliv jiný rozměr, tak je dlouhá tahanice, která většinou nekončí úspěchem. Je to tak. Dobře, máme tady ještě nějaký... Ještě tady se přihlásil. My jsme teda úplně utekli od toho původního tématu, ale stejně si myslím, že to je zajímavá diskuse. Jaký byste doporučovali prefixy pro domácnosti třeba? No, takhle. Řeknu, jakým způsobem jsem to dělal, když jsem to dělal pro liberecký Freenet, tam jsem to udělal možná z dnešního pohledu špatně, že jsem dal té domácnosti /56. Otázka, jestli to bude stačit, jestli 256 zařízení teoreticky může stačit každému. Otázka. Takže kdybych to dělal dneska, tak budu uvažovat nad tím, že bych tam dal -48, protože to je doporučení, myslím, že i od RIPE. No ne úplně, ale je to povolené v každém případě. Já bych jenom řekl, že ta přednáška Radka Zajíce před chvílí ukázala, proč to není 256 zařízení, proč to jsou prostě tři routery za sebou a už je problém. Jo? Takže /56 je skutečně taková nouzovka, jako 99% uživatelů to stačit bude. Já bych do toho skočil, Ondřej, ale ty tvrdíš už několik let, že by se měl dávat /48, takže tvůj názor jako je zase to. Já si myslím, že /56 je dneska opravdu jako by minimální příděl, který bys měl dávat koncovým domácím sítím. Určitě nechoďte jako do nějakých sítí /60, nedej bože /64, to opravdu ne. Začněte na tým /56, případně 52, to už je docela zbytečný a jít pak, pokud nechcete 56, tak jít do 48. Jo, výhoda 48 je to, potom, že nemusím rozlišovat velikost v půzovkách zákazníka nebo té koncové sítě. Jo, protože pak to můžu dát stejně tak velký organizaci jako domácnosti.
Jo, nemám tam potom dva různý půly, dvou různých velikostí. Nevýhoda je to, že plýtvám víc těch adres, samozřejmě. Jasně, to zase záleží, jakoby prostě já dělám implementaci fix ISPcích a samozřejmě jako spousta těch organizací nemá za sebou žádný jako větší sítě než malý SMBčka, který jsou mnohdy ještě menší než reálná domácnost dneska. Takže opravdu i pro ty stačí tady ta velikost. Jo. Ale určitě lomeno 56 je minimum totální dneska. Okay. Tak, jasně, tady koukám ještě nějaký dotaz, jestli nám začíná docházet IPv6 adresy. No ano, v zásadě tohle... Jako tenhle problém prostě máte dneska jako jeden dominantní optický provozovatel optických sítí pro domácnosti nabízí IPv6 takovým způsobem, že vlastně vám dá domů to CPEčko, GPONové a na něm je /64. A teda jako co jediné můžete díky volbě koncového zařízení z nich můžete dostat to, že když si pořídíte vlastní GPONový box, tak oni vám jako by to teda přesměrují na ten váš box, takže tu /64 dostanete na ten svůj box, ale zase chcete mít doma dvě sítě, smůla, nemáte. Takže to bohužel je realita dnešního roku a je to prostě pořád, a to samé dělá vlastně ten největší operátor O2, Radek Zajíckl ještě něco má. Děkuji. Já bych jenom dodal, že vzhledem k tomu, že Android City /64 chce brát přes prefix delegation a ty běžné ISP routery prefix delegation moc nepodporují, tak ty adresy zatím ještě nedocházejí, ale jestli někdy ty krabičky, co prostě masivně dostávají běžní zákazníci domů, začnou podporovat prefix delegation jako správně, tak nám, jak říkal vlastně Láďa Ružička, ta /56 je v tuhle chvíli jako minimum a těch pár desítek zařízení je docela dost velkou část schopnost konzumovat. Pokud třeba jako OpenVRT přidělujete po 4 bytech, tak těch přídělů /60 přidělíte kolik? 16? Něco takového. Máš tomu? Vedete to v tuhle chvíli jako varování, co se na nás chystá. Jo, protože zatím ty dokumenty ani nejsou schváleny, vypublikovaný, ale vypadá to, že teďka ten druhý z nich, z těch dvou, je v last call, workgroup last call na Sixmanu, na IETF. Takže jakmile k tomu dojde, tak najednou máme RFCčko, najednou se to začne objevovat, ten Google to začne používat na klientech. Otázka je, jestli bude tlačit nějakým způsobem na výrobce těch CPEček, nebo jestli oni sami ve své aktivitě to povolejí. Já bych k tomu jenom dodal, že oni vlastně tohle je jedna z těch věcí, kterou oni tam řešejí v tom standardu, to znamená, že vlastně ty běžné sítě domácí by to neměly používat a vlastně ta síť musí být jak určitým specifickým způsobem nakonfigurovaná, přidali tam vlastně nový flag do RAček a jenom v tom případě si ten Android vezme tu DHCP Prefix Delegation, takže když ho připojíte k normálnímu routeru, který umí Prefix Delegation, tak ten telefon si o to stejně nepožádá. A ještě možná další poznámka k tomu, to jestli to bude nebo nebude RFCčko, je v případě Google a Androidu celkem jedno. Oni si to můžou naimplementovat tak jako tak, oni vlastně jenom dělají tu dobrou vůli, že to popisují veřejně, jak to bude fungovat a že se to bude chovat podle nějakých standardů, ale oni mají takovou sílu, stejně jako co předvádí ohledně e-mailových pravidel na posílání e-mailu do Gmailu, kde vlastně něco je napsané v RFCčku a něco jiného je realita, kterou si prostě oni vymysleli. Jako my se musíme přizpůsobit. Ono to v tom Androidu dokonce už je, akorát, že to má být nějaká experimentální funkce, která se tam musí ručně povolit. Dobře, v každém případě, já bych to tady uzavřel, už jsme se dostali zhruba tak do toho správného času, takže ještě jednou díky moc, Martin Huněk. A my se... Díky.